Klíšťák a Trifit. Dobré ráno, kvítečkové. Jestli pak jsme v noci vyrobili dost kyslíku. Co se to s vámi děje? Dobrá slečno, tady je těch 6 stromků. Kam je chcete zasadit? Hej! Tak vy mi chcete tvrdit, že existuje dobrý a špatný cholesterol. Tak, tak. Já! Do těžkého. Mám ho! Marty! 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 Opatrně, nemám rád tyhle ty pichlavý kaktusy. Co se to děje s rostlinami v tomhle městě? No, vypadají nepokojně. Jako ve filmu. Tak co je to s vámi? Co se to děje? Řekněte mi to na rovinu. Klíšťáku, jsou to jenom rostliny. Neumějí mluvit. A navíc to není jenom tady. Tohle se děje v celém městě. Hej, hej. Malinko víc citrónu. Čeličky? Ano, Trifide. Tuhle jsem tak přemýšlel. Víte, co nesnáším? Nenávidíš lidi? Nenávidím lidi. Máte pravdu, fakt mě smolej. Celá živočišná říče mi leze na nervy. Víc chlorofilu do skumavky 7. Když ještě byla země mladá, řídilo ji království rostlin. Jo, občas tu byla zvířata, taková ta, co létala z kytky na kytku, ne aby ji dobývala, ale z lásky. Tahle ta zvířata, ta jsou jenom pro zlost. Pořád se hýbají nohama, křídlama a kolama. Jí nás, nosí nás, dávají nás do hrnců, mačkají nás do džusů. Je to groteskní, ale už brzy se to všechno změní. Tenhle ten vegetační urychlovač osvobodí život rostlin a pozdvihne nás proti živočišnému utlačovateli. Včeličky, už nemusíme hnojit jednu rostlinku po druhé. Tentokrát dostaneme celé město na jeden zátah. Pronajal jsem si práškovací letadlo. A hele, prázdný nákladák. Víš, tomu teda nerozumím, Arture. Vždycky jsem si myslel, že rostliny jsou hodné. A ty to. Nějak si to pořád nemůžu srovnat v hlavě. To je narušení tvého vzdušného prostoru. Sleduj to letadlo! Zvířata, vaše dny jsou sečteny. Jedna dávka hnojiva na trilion kapek vody. Recept na revoluci. Proč hnojí ten park? Tam přece není žádné obilí. Hele, ty stromy se zbláznily. Musíme to letadlo zastavit.
Pryč z mého letadla, ty modrá opice! A nevím, kdo jste a o co vám jde, pane, ale já chci vidět tohle letadlo na zemi, ale fofrem! Ne, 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 půjčil jsem si ho na celý den! Tak mi jenom půjč tu páku, plátková hlavo! A už se nevracej! Klíšťáku! Jsi v pořádku? Mám nějakou motolici. Opice, motolice. Pojď, Klíšťáku, vzpamatuj se, musíme se odsud dostat pryč. Klíšťáku, pomoc, sundej mě. Sundej tu opici. Vypadá to, že se park zjančil. To by mohla být prácička pro civilizovanou pětku. Tak jo, bando, hlašte se. Čtyřnohý muž. Kapitán Slizoun. Kubercový muž. Janet Džunglová. Tak faroboj. Jo, faroboj. Nejvyšší priorita, dostat ty děcka dolů. Tak jo, civilizovaná pětko. Pojďme na to! Zastavím ty stromy svým vysokotlakým slizem. Lepte se! Přením svých okobercovaných nohou mohu vytvořit neuvěřitelné množství statické elektřiny. Cvak! Cvak! Je mi tak šílený horko v tomhle obleku. Stůjte! Zastavte to! Ej, moje drobný! Opice! Opice! Jsi v pořádku, Arture? Co to tu provádíš? Janet, nechceš kytičku? A dík. Já vím jenom, že tenhle chlapík v letadle postříkal celý park a pak se to všechno zbláznilo a Klíšťák skočil po tom letadle a pak lítali vzduchem a pak Klíšťák spadnul z toho letadla a celý kvetl a zelenal se a teď vypadá takhle. Bramburku? Honem, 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 moje včeličky. Ale no tak, Trifide, vždyť to umíš a my tě máme rádi. Ale když já vylil všechno hnojivo na tu velkou modrou opici. Vyrábíme další, vyrábíme spoustu. Není čas, musím vrátit letadlo do půjčovny zítra ráno. Doslechl jsem se, že účtujou každou započatou hodinu. Můžeš letět za Úsvitu, mimochodem revoluce už začala. Pár namyšlených stromů v parku není žádná revoluce. Chtěl jsem nějaký extra moment. Tohle nic nebylo. Zhlížej k tobě. Máte pravdu. Nesmím být na sebe tak tvrdý. Konec konců jsem Trifid. Jsem samozvaný osvoboditel rostlinné populace. Včeličky, to byl můj omyl. Město není to správné místo pro začátek revoluce. Tady máme armádu přímo u nosu. Je tu kolem a je obrovská. Je obrovská. Víš, cítím se už o moc líp. Klíšťáku, s tímhle bys měl zajít za doktorem. Ale ne, jsem plný elánu. Avši! Další!